Tak moc děkuju. A Tomáši, ty nám nic nepřečteš, co jsi z toho vypsal? No, já jsem si z toho jakoby nevypsal, jo. Já jsem si tady našel to slovíčko, na kterým jsem se zaseknul. A pak jsem se ještě jakoby zamyslel, že vlastně Buddha měl toho syna, ten se jmenoval Ráhu. A že je to z toho slova Ráhu, který vlastně znamená to pouto. A že vlastně Buddha tím pádem vlastně byl jakoby cítil to, že je tím připoutaný. No a já jsem teda spíš na to měl pohled takovej, že vlastně když se někomu narodí to dítě, tak jakoby, že to není jako špatný, že to je naopak jako dobrý, protože vlastně díky tomu, že se narodí člověk, což je vlastně veliká vzácnost, že se člověk narodí jako člověk, nebo když se bytost narodí jako člověk a vlastně může díky tomu dosáhnout osvícení, tak jsem si říkal, že vlastně on to měl brát spíš jakoby pozitivně, než že se na to díval ten Buddha jako negativně, že se mu narodilo to dítě vlastně. Jsem z toho měl takový jakoby pocit, že z toho jakoby neměl úplně až tak velkou radost. No, jenom taková teda, co mi proběhlo hlavou, jenom taková jakoby prostě myšlenka, když jsem si to četl. No. V Bangladeši by mu říkali Ráhul, ale pokud mu chceš říkat srílanským způsobem nebo indickým způsobem, tak je to Ráhula. V Bangladeši to zkracuju na Ráhul, ale pokud to máme brát jako z toho jazyka Páli, nebo tak, jak mu říkají na Srílance nebo v Barmě, kdekoliv jinde, tak vždycky je to Ráhula. A to protože to ráhu taky znamená temno, který přijde a zatmí měsíc nebo slunce. Taky se tomu se taky říká ráhu. A pak la, on tam psal, jako že chytlo prostě, že teda ta překážka, jako že mě chytla, no, že mě jako to drží. Ale co se týče tvý poznámky k tomu děti, tady je potřeba si uvědomit ten konkrétní stav mysli, který ten bodhisatta měl. Buddha neměl dítě, to byl bodhisatta, který měl dítě. Budhové nemají děti. To je takový maličkatý jako rozdíl, na který je dobrý si občas dát pozor, pokud jsi s lidma, kteří tě chtějí chytnout za slovo. A Češi hrozně rádi chytají za slovo. Takže u nás obzvláště pozor si musím dávat na každý slovo. Pozor. Takže Ráhula byl syn Bodhisatty, prince Siddhatty, a Ráhula se narodil zdravej. A dokonce pak, když byl větší, tak to vypadá, že jako byl hodně hezký, jako chlap, jakože byl hodně hezký, že jako by neměl žádný problém si najít hezký holky. Takže nejenom, že se narodil, ale narodil se taky zdravý, plnohodnotný, podle všech žádoucích kritérií. A pro Buddhu tohle nebyl problém v tom, že se mu narodilo zdravý, hezký dítě, ale byl to problém v tom, že on chtěl najít řešení pro celý svět. A pokud by to řešení nenašel, no tak nejenom, že Buddha zestárne, onemocní, zemře, ale i ten jeho syn zestárne, onemocní, zemře. A jestliže tohle je problém, no tak samozřejmě jako to není problém, jako že on má toho syna a jako se o něj teďka jako by měl jako starat a takovéhle věci. Ale problém je v tom, že on, když s tím synem bude, a proto je to problém, že s ním má být a že s ním chce být a že s ním má radost. Proto je to problém. Kdyby mu to bylo jedno, nebo kdyby mu to nevadilo, tak mu nemůže říkat Ráhula. Nebude mít pocit, že tohle se mě teďka drží. Ono to drží, protože se mu to líbí. Kdyby se mu to nelíbilo, tak ho to nedrží. Tím pádem by mu nikdy nenavrhnul tohle jméno Ráhula. Takže Ráhula mu dal právě, že proto, že s něj měl radost. Právě, že proto, že ho měl moc rád. Právě, že proto, že s ním chtěl být a mít o něj, a starat se o něj. Ale
zároveň si uvědomoval, že teď je nejlepší příležitost pro to, aby našel tu svobodu pro sebe a pro ostatní, jestli je to možné, aby se tomu věnoval. A možná, to nevím, možná při tom, jak meditoval, možná při tom, jak dodržoval tu asketickou praxi, tak si vzpomněl na tu svoji rodinu a říkal si, já tuhle tu svobodu chci najít a pak ji budu sdílet s tou svojí rodinou. Mě to připomíná zlatou horečku v Americe. V Americe, když byla zlatá horečka, tak to není jako, že máte zlatý důl vedle dveří a vyjdete ven, zakopete si a máte zlato. Ne, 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 takhle to nefungovalo. Spousta lidí byly tisíce mil, že jo, to je jak ta písnička, že jo, to jsme zpívali ve škole. Tisíc mil se jmenuje. Jo, tam říká tomu drahouškovi, že buď ti přinesu ty zlatý pruty, anebo už se nevrátím, že jo. Takže buď ti přinesu, to je jedna z mých oblíbených písniček, když mi bylo, nevím, kolik po mně to bylo, 8 let, 9 let, to je právě zlatá horečka, že ty tátové odešli z té rodiny, přestože se mají starat o tu ženu a děti a dokonce trochu mohli, ale oni odešli, řekli, hele, tamhle je zlatý důl, je to nějakých 1000 mil daleko, já se tam podívám a buď vám přinesu to zlato, no anebo ho tam zemřu, protože ho budu hledat, jo. No a takže ty pánové odešli s tím, že ho najdou. A někteří se vrátili se zlatem. Někteří se fakt vrátili. A pak ta rodina byla nesmírně bohatá. No ale někteří se trošku spozdili, no a jakmile už se spozdili, tak to už bylo problém. To už pak tam na tom místě, kde byla to zlato, kde nepadalo, to Texas, no kde to bylo, tak tam právě pak postupem času to šlo naopak. Že ty, co hledali zlato, byli chudí a ty, co tam prodávali ty rýče a ty lopaty, tak ty byli bohatí. Takže fakt jako mělo větší smysl tam jít a udělat si tam biznis, než tam hledat nějaký zlato. Protože tam lidi, že ho hledali zlato jako hloupí, ale místo toho tam prostě umírali v dluhách a v různých problémech. No. Takže Buddha je jako právě ten pán, který jako ten, jak pat mám říct, jako ten táta té rodiny, který řekne, hele, tak já jdu prostě pro to zlato a buď přinesu zlato a naše rodina se bude mít dobře a vymaní se z našich těch teďka problémů, co tu máme, no a nebo hol tam zemřu. A já tam jako nevidím moc rozdíl. Buddha šel do toho lesa s tím, že najde řešení pro svoji rodinu a pak taky vidíme důkaz, že on, když to našel, pak šel k té rodině a pomohl většině z té své rodiny, kdo jako byli ochotní, všem, co byli ochotní mu naslouchat, aby dosáhli toho osvícení a skutečně se osvobodili z toho utrpení, že jim přinesl ten poklad, přinesl jim to zlato. Takže odešel, protože viděl, že ta rodina trpí, čím trpí. Stárnutím, nemocí, smrtí, pomíjivostí, nesplněním přání, připoutáním k tomu, co nechtějí, nedostáním toho, co chtějí, těmi 5 skupinami bytí, což je znova tělo, pociťování, vnímání, záměry a vědomí. No a to je to utrpení, no a to zlato, to je ta svoboda z toho, to je to pochopení těch 4 ušlechtilých pravd. Takže Buddha šel hledat to zlato, našel ho, přinesl ho domů, dal ho té své rodině a rodina s tím zlatem dosáhla toho ultimátního štěstí. Takže to je, jak to vidím já. A Buddha, když teda pak měl to dítě, tak měl ten pocit, no tak teďka tady je to dítě a já kvůli tomu dítěti budu pokračovat v tom rodinném utrpení, v té rodinné chudobě, místo toho, abych šel hledat to zlato, přinesl to zlato a my jsme se měli všichni dobře. Takže proto z toho neměl radost, protože měl z toho dítěte radost. Co ti to dává smysl, aspoň trochu? Jo, pochopil jsem to, takže on vlastně se vzdal úplně všeho, nejenom vlastně hmotných věcí, když odcházel do toho ústraní,
ale vlastně se vzdali toho času, který by byl s tím synem, aby ho viděl, jak vyrůstal a podobně. Že to nebylo vlastně jenom to, že by zanechal nějakých těch rozkoší v tom paláci, ale vlastně zanechal i jakoby citových jakoby věcí. No, no tak asi Zlatá takhle. horečka byla v Kalifornii, omlouvám se. No, na Klondajku, že jo, těžilo to zlato, Klondajk. No. Tak to nevím. Tady říkají, že to bylo v Sacramento Valley, v údolí Sacramento. No. Ale možná jich bylo víc. Možná jich bylo víc, ale tahle byla Málo ještě. No. Jedno. Tak díky.